Je pátek a opouštíme místo, kde jsme spali a jedeme dál, musíme uklidit loď. V lodi jsme měli plno vody od vln, které způsobila osobní loď, která plula po proudu. Tady jsme posnídali a potom, co jsme si vyměnili názory na své životní soužití, můžeme pokračovat dál. Víte, co mě řekla? A brzy je řeka spolkne. Blížíme se do Vukovaru. Vladimír odchází pro penzí. Doufám, že se brzy vrátí. Ahoj! Hlavně se vrátí, ty umělče. A tady já počkám, než se vrátí. Ale už je zpátky, hurá! A už jde utratit všechny peníze. Za chvíli opustíme Chorvatsko. Já jsem úkol splnil. Benzín mám. Naděnka přinese dobré jídlo. Čekám ve Vukovaru, až přijde Naďa z nákupu. A lodě pořád plují. Už jde, nemůžete uníst. Já jsem jí pomohl samozřejmě, když jsem jí viděl. Ale to hraje jenom na kameru. Mělčina za Vukovarem. Chorvatské městečko Šarengrad. Další táboriště. Nic moc. Před městem Ilok. Vypadá to na parník na Dunaji. Po kontrole dalekohledem zjišťuji, že se vzadu na lodi grilluje. A jedna loď výletní. Za 7. den plavby 62 km. Celkem 429. A na levém břehu Srbsko bude město Bačka Palanka a na pravém břehu poslední město Chorvatska Ilok, kde jsme dobírali pitnou vodu. Před námi most mezi Ilokem a Bačkou Palankou, mezi Chorvatskem a Srbskem. Kousek za tímto mostem budeme pouze na území Srbska. A jsme v Srbsku, úplně na dobro, z obou stran. Chvíli jsme pluli s účastníky okružní regaty motorových člunů, která vedla ze srbského města Apatin nejdříve po Dunaji, potom proti proudu řeky Tisy zpátky do Apatinu. Dostali jsme upomínkové předměty, knihy básní, pivo, popili nějakou kořaličku a byli to velice příjemní lidé. Život nás spájá. Vlajky. Utrhla se. Vlajka opravena. Město Nový Sad. Po opravě vlajky pokračujeme dál. Srbským městem Nový Sad jsme proplouvali v sobotu a bylo tady nejen mnoho lidí, ale také lodí. A tohle je Petrova Radinská tvrz. Rozbombardovaný most. Tady je nový most.
Je to samý lano. Takže jsme se vrátili. A jeli tam, kde se má jezdit. I karavany tady plují. Hledáme tábořiště. Sobota večer. Další večer. Proto si ji vezu. Aby vařila. Dnes jsme propluli srbským městem Novi Sad a zdolali 66 kilometrů. Neděle ráno, 6 hodin, vyrážíme dál z tohoto místa. Je 6.20, když vyrážíme. Podplouváme dálniční most nedaleko srbského města Beška. A blížíme se k soutoku Dunaje s řekou Tisou. Plévá se do Dunaje z levé strany a její délka je téměř 1000 kilometrů. To je tok řeky Tisy. To je pěkně zelená. Plavčík u motoru. Jsme uprostřed Dunaje na obrovské mělčině. Tady ptáci chodí pod ně. Hloubka necelý metr. Je neděle o 13. hodině a zastávka na oběd. Starý Banovci. Musel se pro benzín. Doplnil jsem všechno doplna. Musel jsem i kartou platit. Ale dokázal jsem to. Není to nic složitýho, to dokáže každý trouba. Před námi je Bělehrad, ale ten si necháme až na zítra. Protože dneska je neděle a tam bude neskutečný mazec. Nechce se mě přes Bělehrad teďka na večír. Bude už 6 hodin, nebo už bylo, já ani nevím, kolik je. Takže přes Bělehrad až zítra. Někde se tady musíme zapíkovat. Jsme kousek před Bělehradem. Vodní had, úžovka podplamatá. Musíme vařit na ohni, protože máme rozbitý vařič, benzín utíká netěsností trubičky. A v dálce svítí Bělehrad. A oheň dohasíná. Za 9 dní máme na kontě 549 kilometrů. Průměr zatím držíme. A je pondělí ráno. A když je loď takhle povytažena na břeh, vlny od projíždějících lodí šplouchají až do lodě. A ráno to vypadá takhle. Kdyby byla loď na vodě pěkně, rovně, tak by se nic takového nestalo. A Naděnka by se jenom pěkně pohoupala, ale to ona nechce. Loď musím umýt i zvenku, vždyť jedeme do hlavního města. Na Bělehrad! Břehy jsou provrtány hnízdícími břehulemi. Nového mostu. Tady už začíná Bělehrad. Nábřeží ještě před soutokem se Sávou. A tady se vlévá do Dunaje řeka Sáva. Přístaviště malých lodí v Bělehradě. A jsme v centru Bělehradu
hlavního města Srbska, který má více než 1 300 000 obyvatel. Plavčík si vzal nové tričko, že prý je v hlavním městě. Pravým ramenem kratší cestou. O křehek z Tisy zamořuje Dunaj po mnoho kilometrů. A po obědě krátká zastávka na koupel. Voda už není tak čistá, jako byla v Maďarsku. Ale teď se mi zdá, že to zase to trochu zlepšilo. A je teplá. Teplota vody uprostřed. I Rackově je teplo. Vesnice Vinča. Teď nevím, jestli to je oběd, nebo co to je. Oběd jsme asi měli. Ale restaurace přímo na břehu nás lákala. A letní bar. Dali jsme si belu ve šalejcu. Ale vůbec nevíme, co to bude. Podívejte se na ní. To je dovolená. Nemůže sníst. Nemůžu, vám si to domů obrouzku. To určitě. Odjíždíme z vesnice Vinči, kde jsme se pěkně nadspali a opravili vařič. Je spousta hodin, nevím, kam dojedem. Ta je zralá, tak... To postala. A je pondělí večer. Trochu předčasně. Začal foukat vítr a poté dobré krmy, co jsme měli, jsme plavbu ukončili. Lodě plují u druhé strany, tak snad nebudou tak velké vlny. A vařič je po opravě a už zase hoří. Propluli jsme hlavním městem Srbska a v pohodě urazili 49 kilometrů. Trochu fouká. Jdeme za vítr na druhou stranu. A ve městě Velikogradiště bychom se měli odhlásit ze srbského území. Takhle nám to řekli na srbské celnici. A v těchto místech se řeka rozděluje do tří ramen kolem dvou ostrovů. Srbské město Smederevo naďašla na nákup a sehnat eura. Srbské dináry jsme sebou vůbec neměli, ani jsme je u nás nesehnali. Uprostřed řeky je ostrov a za ním ještě jedno rameno. Na konci Smedereva vidíme pěknou restauraci hnedka u vody. To se musí využít. Chtěli jsme si dát rybu stejně jako včera, a zase se to nepovedlo. Prý je to oliheň. Už jsme blízko. Za Smederevem je hrad u Dunaje. Tady rozmrzlý kapitán. Neustále ti napomíná. Každý mu říká ahoj. Ahoj. Ale nevěděla vůbec, kde je. A možná, že ani neví. Vadí. No, že prej jede ve vlnách. Teprve jede ve vlnách. A mně se to líbí. A mně jsou velký vlny. Ta už to má za sebou. A už je to zase tady. Plavčík řídí. A tamhle zřejmě přitéká řeka Veliká Morava. Bohužel už jsme to minuli. Neví, kde je, hlavně, že se houpe.
Naďa si myslí, že to je veliko Gradiště. To se ještě uvidí. Je bouřka. 2 hodiny. Máme za sebou více než třetinu naší cesty.